Dobrý den, vážení přátelé. Povídám si s Pánem Bohem. Toto je velmi důležité video. Tak si poslechněte Pána Boha, co mi říká. Pane Bože, chci si s tebou povídat. Přísahej, že jsi Pán Bůh. Vidím, Rudolfe, že tě to moc zaujalo, co jsem ti říkal. Ano, přísahám, jsem Pán Bůh. Ano, moc mě to překvapilo, až kam dosáhne zlo. Vím, že máš jiné starosti, ale chci tě poprosit, abych si to napsal pro další přečtení. Ty víš, Pane Bože, vše, tak tě nechám, abych si mi všechno říkal. Tak, Rudolfe, teď si zapíšeš. Tak začnem s tvojí Maruškou. Jak víš, váš syn byl moc hodný kluk a také chytrý. To ale nemohli přenést příbuzní, když měl jít na doporučení školy na vyšší studium. Tady přišel čas pro tvého muže, Satana, aby udělal to nejhorší, jak víš. Kdo ho, prosím tě, pozval nebo přišel sám? On, Rudolfe, čekal na tuto chvíli, protože neuspěl, aby tě zlikvidoval na popud tvého otčína a dostal od Pána Ježíše na frak. Tvůj otčín čekal, aby se ti pomstil nadále, a tak začali pracovat, aby ti zničili rodinu. To se jim povedlo přes vašeho syna. Satan ho pojal, aby dokonal dílo zlobou proti vaší rodině a rodičům. Už ti Maruška řekla, že do vězení docházel kněz a přes něho vyřkl zlobu a hněv proti rodičům. Jak víš a znáš, Rudolfe, říkáte tomu černá magie? Pak jsi viděl, jak od Marušky odchází ochranný obal, aura, a začalo to svinstvo na ní pracovat, protože neměla ochranu. Tebe toto nepotkalo, protože jsi v 7 letech dostal od Pana Ježíše druhý život. A jak víš, odejdeš teď až na stáří. Jak to bylo dále, to dobře víš. Doktoři dokonali dílo zkázy. Ani nebyli schopni zjistit, co jí je. Pak už bylo pozdě a váš syn prosadil dokončení chemoterapie, kterou ty si zakázal. Tím dodělal svinstvo, aby zabil svoji maminku.
Hrozně se potom podivoval, že ty jsi fit a zkoušel, co vydržíš, i sám si to poznal. Pak už jim vládnul Satan. Viděli jsi, jak se nepříčetně chová a jak toužil dále zničit rodinu a připravit jí o všechno, jak říkal, dá do domu cikány. Když zjistil, že ty asi nezemřeš, jak předpokládal, snažil se přes Boženu, to je sestra Marušky, abyste přišli o dědictví po Marušce. To ještě není, Rudolfe, vyhráno. Ty jim říkáš dobře, co mají udělat. Musí dát i hned výpověď z pozemku, který figuruje u vašeho dědictví, teda dětí. Teď to pronajmula Božena. Božena bere za to peníze a pak má v plánu, až zapomenete, to prodat. Pak už bude pozdě něco dělat a vyjde vás to na hodně peněz, to soudně vymoct zpět. To jí radí, Rudolfe, váš syn, a proto je zadlužený u advokáta. Proto na tobě chtěl vymoct 90 000 korun, aby zaplatil. To, co jsi napsal, jsi udělal správně, a soud si dá pozor, aby s takovým člověkem šel do holportu. Co ale je mu záhadou, že žiješ? On tuší, že co zasel, se mu vrátí tím, že jsi nezemřel. Nyní sám vidíš, co se mu vrací. Jeho rodina skončila, ale vaše ještě je a bude. Sám, Rudolfe, víš, že bude mít strašný život. Zabít svoji maminku, tak si dovedeš představit, co ho čeká. Dobře víš, že na zemi ho čeká peklo a z pekla nikdy nevyjde, protože ho nikdo nevyndá, jedině ty, Rudolfe. Já vím, pane Bože, tak to nechám na rozhodnutí Marušce, jí zabil. Tak si nechám s tebou, pane Bože, povídání otevřené a zdravím tě, Rudolf.